vítejte na špacíru. Při takovém toulání člověku pořádně vyhládne a proto se dnes poohlédneme při Balatonu po nějakém dobrém soustu. Ochutnáme kuchyni hned ve dvou restauracích a uvidíme, jak to dopadne. První z nich láká jedlíky na vaření ve stylu rychlého občerstvení trochu jinak a nádavkem přidává nejen posezení, ale také bar i kuchyni pod širým nebem. Vše na čerstvém vzduchu vzniká téměř před vaším bedlivým dohledem. Actually, this building is really famous building. It always been, and there were always a restaurant or a kind of discotheque in the 70s, 80s. Celý ten nápad se zrodil v loni v listopadu, kdy se společně s bratrem rozhodli, že si založí restauraci. Sehnali partnery, především ty gastronomické a vinařské, protože ještě se sami zabývají výrobou vína. A odkoupili budovu, která už v minulosti byla restaurací, která byla spojena s diskotékou. Bylo tomu tak v 70. a 80. letech, od té doby tady nic nebylo. A ta budova jako taková už sama o sobě je důležitá, protože, nebo známá, protože tady ta restaurace byla a oni chtěli tady tu tradici obnovit. No a to je to celé, jak vznikl vlastně ten nápad, dát to znova všechno do pohybu a tu restauraci tady otevřít. Jaká jsou specifika této restaurace? What are the specifics of this restaurant? Okay, we are preparing street foods. Pracují v podstatě s filozofií bistra. To znamená malá menu, žádné rozsáhlé nabídky, které se běžně v restauracích používají. Dělají tady například hamburgery a pizzy, ale kromě toho mají také každý den to speciální denní menu. Ale co je důležité, veškerá ta jídla jsou připravována z lokálních ingrediencí, které se pěstují v okolí tady Balatonu, takže vidí naprosto přesně, co všecko se do těch jídel dává. My jsme ochutnali studenou okurkovou polévku a vynikající hamburger, který nemá chuťově naprosto nic společného s hamburgery, které běžně koupíte ve známých sítích rychlých občerstvení. A vše zakončila sladká tečka, maďarský koláč. No ale zatím jsme tedy u těch hamburgerů, které se vám právě před vašimi zraky připravují. A já vám přitom prozradím recept na tu studenou okurkovou polévku, který jsem vylákal na panu majiteli. Byla vážně hodně osvěžující a zajímavá. Tedy pokud si ji budete chtít připravit doma, potřebujete 4 salátové okurky, česnek, smetanu, řecký bílý jogurt, olivový olej, sůl, pepř, šťávu z citrónu, petrželku a sýr. Česnek utřete se solí, smícháte s nasekanou petrželkou a olejem. Okurky oloupeme, nastrouháme do smetany, přidáme řecký jogurt. Obě složky potom smícháme, krátce promixujeme, dochutíme citrónovou šťávou, solí a pepřem. Ozdobíme několika hoblinami dobrého sýra. Zkuste to a uvidíte. Nám polévka opravdu chutnala. Poslední důležitou informací je cena. Toto tříchodové menu vás v restauraci vyjde v přepočtu přibližně 250 korun na osobu. Druhá restaurace, kde se dnes napapáme, patří mezi nositele místní vysoké gastronomie a kromě dobrého jídla nabízí ze své terasy krásný výhled na jezero Balaton. Basically here in Margo we do a local bistro cuisine. Je to všechno zaměřeno na místní gastronomii, která vychází z místních ingrediencí. Všechno, co tady vaří v této restauraci, je stylem bistro kuchyně. Takže malé porce, rychlé menu, ne žádná široká nabídka. Veškeré ty ingredience pochází z místního regionu, mají tady svoji vlastní vinici, ostatní suroviny berou od místních farmářů. Zatímco jsme si užívali výhled na Balaton, vyslali jsme kameramana do kuchyně, aby nám natočil, jakže se připravuje to dobré jídlo a jak se páni kuchaři snaží. A podívání to bylo tedy velmi zajímavé, pěkně jim to odsýpalo od ruky. Restaurace Margot nabízí zajímavá lákadla pro vaše chuťové pohárky. Prvním překvapením mohou být neobvyklým způsobem servírované polévky. Můžete si tady objednat klidně plnou láhev. Ano, slyšeli jste dobře, plnou láhev. Dva z nás si dali hovězí vývar a dva chřestový krém.
Hlavní chod byl opět 2-2. Vepřový steak se šťouchaným bramborem servírovaným ve skořápce spečené brambory proti sumci s tvarohovými noky v citronové omáčce. Ochutnal jsem obojí a sumec byl opravdu hodně exotický, i když zajímavý. Nakonec nám pan majitel rozhodně doporučil nevynechat sladkou tečku. Basically we have a traditional Hungarian dishes remaked in a 21st century. Celkově to je tak, že by rád nalákal návštěvníky na úplně všechno, co tady připravují. Především ale potom na jeden speciální maďarský dezert, který ale se snaží dělat moderními technologiemi, zachovávat ty původní chutě. Jedná se o puding vyrobený z chleba, který se podává i se zmrzlinou nebo s omáčkou z višní. Dlužím vám ještě cenu v této restauraci. Řekl bych to takhle. Vyšší gastronomie rovná se také vyšší cena. Za tříchodové menu na osobu zaplatíte přibližně 700 korun. Ať už se rozhodnete vyzkoušet některou z těchto restaurací nebo si vyberete úplně jinou, přeji vám dobrou chuť a úžasný gastronomický zážitek. A příště zase na špacíru, na viděnou.